Dámy a pánové, z Leony Machálkové bude Tina Turner. Janek Ledecký v parucech, že jo? Díky. Ale jo? Wow. Tak to vidím. Bombastický. Bombastický. Jako to bylo tak chycený, přesně. Já, co bych k tomu jenom řekl já, je Tina Turner samozřejmě je úchvatná zpěvačka, která rozhodně nevypadá na 80. Jak se o ní tvrdí. A dámy a pánové, poprvé za 4 řady dochází tady teď k odhalení světových rozměrů. Já a můj tým jsme totiž zjistili, že Tina Turner není 80 let. Totiž my jsme našli citát Tiny Turner a tam je napsáno, Tina Turner říká, že když byla malá, tak musela, nepamatuje si už ani kde a kdy, sbírat na polích bavlnu. Dámy a pánové, otroctví bylo v USA zrušeno v roce 1865. Že Tina Turner je 152 let nejmín. Na to rozhodně nevypadá. To je odhalení. Na to rozhodně nevypadá. O, ne. Tak. Prezidente. Leono, to je teda... Ty jsi dračice, čoč. Tady byly takový 4 takový holky v tom červeným. To máme hezký holky tady, co? To čumíš. Přímý, a jo, normálně tak. Ty jsi to na sebe strhla tu pozornost. Já jsem se vůbec ani nedíval. Jenom na tebe. Jak jste řádila s tou hřívou a měla jsi tam i takový ten tynin šklep. To, že to bylo zaspívaný, to víme. Bylo to opravdu vynikající a na konci ten zlatý déšť, fajčmi kři vědí, o čem mluvím. Bylo fenomenální. Děkujeme.
Je to vůl. Aleši, máme prezidenta vola. No nic, takže. Takhle, když se na tebe ono podívám, prostě taky mě napadá jenom slova, podstatná jména. Žíně, kůže. Peťa Vondráček vždycky říká, ty vole, tam máš šavle, co? Tak to jsou přesně, to jsou ty šavle. Naprosto luxusní. A navíc se mi líbilo, jak to bylo celé... Představil bych si ten klip, kdyby zatočila ty, že by to bylo Královopolská strojírna Brno. Takové industriální to bylo. A to jméno Soustružníková, Tina Soustružníková, to by k tomu úplně sedlo. Klobouk dolů, bylo to bombastický. Děkujeme. Janku? Děkuju. Já na Tyně Turner, kromě toho, jak zpívá, tak ty se s ní znáš osobně? Ne, já bohužel ne. Jo, promiň. Já taky ne. Tak já na ní miluju to, že ona a dělá jakoukoliv choreografii, tak vypadá jako závodní kůň ve startovacím boxu, který tak jako přešlapuje a jen ho vypustit. Jo. A tohle se jí prosadí prostě úplně všude. Tady to bylo taky, zaspěvený to bylo senzační. Děkujeme. Děkuji, Janko, děkuji moc. Takhle, kůň si myslím, že to je v tomhle provedení. Týna vypadá spíš jako poník, že jo? Jako jak má ty nožičky jako kraj. Nesahej mi na Týnu. To říká Týna sama o sobě. Týna to sama o sobě řekla. Ta může. No. Ty ne. A víš, co řekla o tobě? Nic. Nic. Je, to je legrace. Že ty jsi rychlej. Je rychlej. Klobouk dolů, je rychlej. Karolíno. Jako vítr. Leono, to, ty nohy nejsou protézy, že jo? To jsou tvoje pravý, že jo? Já vím. Máš krásné nohy, byla jsi vynikající, jak jsi zpívala, jak jsi tancovala, jak vypadáš fakt ta Tina Turner. Já jsem si to strašně užila. Tvoje energie, co jsi do toho dala, jak jsi vystupovala, jak jsi tancovala, jak jsi zpívala. Všechno detaily bylo super. Děkuju moc. Děkujeme. Já ji tak miluju, Týnu, že... A my milujeme tebe, Leono. Leona Machálková jako Tina Turner. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.